Mechanical player, what do I do, vole? Prostě jdeš, kámo, chytneš sekeru. Easy. You come up to me, you say, mechanical player, I want to win solo queue. What do I do? Here's what I want you to do. I want you to pick a scaling pick when available, when you're not going to be run down by a Draven. So I typically ban Draven, right? And I want you to go TP, because here's the thing. I lost this, by all accounts. We got double killed. Even with a barrier, I wasn't winning that, by the way. It's Smolder. But, TP, now that whole minion wave is mine, and only Rumble got it. So now what's gonna happen in the lane? I'm just gonna keep farming it. I'm now level 3.5. He's 2.5. Because I chose to give up my combat power, I got a whole level lead for trading 1 for 2 with the AD carry. Tu mě hitlo, prosím tě, jak? High kick, ty vole, asi. Amo, stopit, opravdu. Pokud je na mě ukážu, dvakrát ukážu. jít, no. Tak tohle mi dala Soraka a já jí nedal nic, jo. By to bajdově ani nechytlá, ne? Má heal, jo? Ne, nemaj. To vypadá za půlku many, abych dostal exhaust. Nesmíme nechat kvéčka. Musíme jít do Soraky. Ono, když trefí kvéčko, Vydat mardu. tak pokud má za free heal, Vydat mardu. že jí to nestojí ani hápka. No, tak my teoreticky nemusíme pušovat do těchto pové. Jako neměli bychom, no. Co si budem. No tak Jinxa nemá flash, to je docela good, ne? Start. Ale má full HP, no, protože haha, Soraka. Dobrý, pojď si pro creepa a jí. Je to jungler? No, level na stůl. Jenom bariér. To nedostanu prostě, kam k ní. Pojď. Bacha, jak sípáš, ona má bariéru. Proč si nedala? Jo, ona ji neměla vlastně. Bacha. Ona to tam použila tady vlastně. Jo. No, aby nám nešel ten kokot. Jenom kde je. Nejš. To nedá. Nice. Takže jsme jí prostě postupně vypadá celý všechny samonery až toho chcíplej. Good night. Počkej, a Soraka neflashla? Soraka je kráva, tu nebejt. Ta je úplně blbá, vole. To jsou docela low, no. Já jako můžu flashnout, no. Soraka podle mě ještě má flash. Můžeme divnout si. Říkám bávko, ale co jako... I'm štípinsk, vole. Další wave jako noc. Já jsem bez mále. On lost chapter bází. Soraka máš. Jsem jí mohl zabít taky, kdyby nebyl actually damaged. Mám temosák? Nemám! Sakra. No, počkej, to mám, ne? V první minutě bys chtěl, jo. Tebe dal bych, víš co, dal bych. Tak dáme. Kolik ti chybělo? 2 kila? 241. Nech tu Soraku, ale tak ty vole, to je hrozně cringe champion, vole. No prostě to je, vole, heal. Aspoň, že má jako nějaký skillshot, no, to je jako good. Když to mobe, jak ji umí. OK, crazy stun. Ale jo, nemrtvej, tak. To bylo jasný, ne, kámo, tak ty vole, on se nechá úplně posrat, jako. Kámo, vy dva mě moc neprovokujte, jinak vás vypnu oba, kámo, nebudete vidět jak, vole. Jarvan musí zebrat kill, vole. Víš co, já na to asi seru trošku zas. Kámo. Já tam jdu dive na mě, jo? Pojdu. Třeba? No, to je škoda. Ale má to Soraka. No. To ne. Šefe, mám problém. Na Momo, ne? Ty píčo, ne. Kamo! A co se mi teď, že to nemůžu undoonout, prosím tě? No tak jo, no. Prostě stavím. Já stavím úplně nějaký hovna. Já to nemůžu undoonout. Já jsem dostal boty v tu chvíli. Moje chyba. Tak to je dobrý, no. Takže já můžu prodat tady to hovno, který jsem si koupil zbytečně. Prosím tě, to jsem jenom kliknul jako na druhý lost chapter, jo. No tady to hovno, tady to za 250 stráčku, kterou jsem měl, že jo. To je výborný, no. Takové jsem prodělal kilo, no. Jsi hrozně makléř, kámo. No tak já jsem prodělal jako, víš co, ale jako použil, no. Prostě stok šli dolů a no nic, no. No. Už jsem tady zás? To nice, no. Bylo docela potřeba pomoc. Jsem posral. No to začíná prostě bez znát. To je bejkal tohle.
Květno. Nevím, jestli mám účko. Klip, prosím. Yeah. No takový výbor. Let's go. Hrozně mana hungry, ale... XDD bro. Kámo. Okay. Cíl je napoukovat co roku. Jste mi skončili, kurva. To jsem posral. No, vardu. First turret of the game in my hands. Let's go. Já jsem to vysral. No, tak můžu asi, viď. No, aha, máš to přijde ty. Jo, to mám. No, let's go, no. Where are we going? Ale GG Inter, vole, co dělá ten Younej, kámo? Younej. Younej, what are you doing, Younej? Let's go! Tak kámo, tak náš Děkuji, Jarvan je děkuji. nejhorší Jarvan na světě. OK. Prostě. No, co dělá prostě? Teď prostě rovně ani nevidí, že jako... Tě může hodit jako po turetu jak hovno, bej. Ať mě tam hodí klidně, ale... Prostě. Mi sem přinese tu vejvu, kurva. No, on prostě stejně myslí. No co? Tam tě. To nás hodí oba, no. Tak název. Tak ještě normálně daj mi tomu. Tam prostě umožnil ten dive, víš co, jakoby. Je to tak. Shuri má šafle jako pěkný, no kámo, cením asi. Nevím, Ups. jak jsem to ročnul, kámo, mě se neptej. Ups. Na poslední chvíli jsem tam nějak něco kliknul, vole, ale bacha. Ráně, ať ke mně moc nechodí, kámo, ty vole, jenom takový, vole, věci, které do hlavy, že si to poblejou. Těch trouzlet, ty vole, bacha. Na tebe je vypsaná takzvaně jako... Já jim to jako nemám za zlý, kámo, Polněna, fakt tak nemám ne. za zlý, ale prostě serte na to, hoši, vole. Nedopadne to dobře, vole. Jdem na to. Infinity Edge. A do you have it? Of course. Jinx does not have first item, though. Unlucky. Tři, tady? No, co bych si to kásnul, člověče? Co bych si to kásnul? Děkuju. Co si kásnou ještě Jinx? No tak kámo, tak to jsou zalezlí až u nich bázu. No, jo, co chtějí dělat teďka? Jeden KS. Shit. La. Bacha na ně, ty vole. Třeba pár kvéček a budu zase zpátky teda. Jejda, Shuri má shuffle. Nice. Ale hold up, you are dying. Jo, prosím tě, to mi vykládá někomu jinému. Přesně tak, kámo. To nebyl kill s já jsem musel securenout, víš co, kámo. Hey yo, what is this creep doing, kámo? Aj. Zadal? To bylo ještě jsem byl celou dobu tankoval. No jako já jsem říkal, že nejsem mrtvý, děkuju. Ale teď jsem mrtvý, no. Nejsem. Broken ankles. Fuck off, musel jsem mě mřít Jarvana, to nevadí. To jsou malý oběti, vole. Porá. No, teď máš flash, ale. Oh no, mám Bomb, piči. bomb! You are dead. Bomb, shut up. Okay, I am sorry. Sorry, my boss, yes. Okay, bro. Tak boss je jako překlad pro šéfe, tak. No jasně. Boss má. You are boss here, yes? No. Já jsem 0-1, takže... Podívej se na své asisty, kámo, to je všechno, jsou moje killy, chápeš? Já jsem prostě letě jenom já jsem, KS kámo, 011 killů, já bych je měl 0, pičo, nic, mudle. Já mám 0 damage, takže prostě já No to určitě, kámo, mi čeká, by the way. Wow. No jako real shit, by the way. Já jsem jenom vždycky přišel, dal jsem mu sekeru, kámo, KSnul jsem jim to. Myslíš jako... Vlastně, že... Shit.
Ty máš šlapat do té stěny, kámo. A ten Jorek víc na ten metr tam netrefil, jo. Tak to je paráda. To někde je Amomo, jo. Co jim to brát reálně? Tím jako my reálně nic nezískáme. Ty kundo, jedna plesně má, doufám, že tady má tohle. No, doteď nemá smajt na redko, co ty nulo? OK. Ty vole, no co malý, ty vole. Kory ještě co. No jako mohli jste mít dřív teda, no. Já jsem mohl flashnout ty tu džinsu. Ty vole, mám make damage jak svině, no, ale posral jsem to teď, neříkám nic. Aj, číč. A mě flashnul ten koninec, mě flashnul. Ona mě flashnul. Ale ona mě flashnul. Vypsaná 100, tak... No, 100, ty vole. Dobrý, ale máme tenhle inháč, teď jde portit nějaký kokot na tam. End plus. Bro dostal litr a týpek napsal end plus. No nic. Ty já nevím, Jounej, kámo, je to dobrý. Actually, Jounej! Ne, ona dostala heal. Bohužel, prostě dámy a pánové. Občas prostě to nevíde v životě. OK, Rakun, ale jako cat. Není. GG. Takže možná. Jorik, Usama bin Romin. Co to je za jméno? Usama bin Romin! Tak ten je výborný, ty vole, všem. Tak ten krab, kámo, neměl šanci. Can we end? Otazník? Čeho dostal heal? Jo, actually bych šel Barona end. By the way. Nedám tady na Usámu z nás. Pěkno. To vypadalo, že jde mimo. Nevím. Za náma je Azeros, ale to bude. Máte tam i vešku, to nám. Secured? Co dělá, vole? Ještě nějaký kill, co bych mohl secure, no? YouTubeovka. Hi YouTube, I am Escandator. And I'm getting credits. Okay, how about shut up? Ty vole, já mám 1 kill, holy shit! Já mám 1 kill, já mám první kill, já bych měl 0-2. OK, let's go! No, tak aspoň tak, ty vole, teda, když už.